Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky, je tu poslední halloweenský týden, ale ještě než se vrhneme na Halloween, tak se koukneme na věci, které s Halloweenem nesouvisí. Na úvod ještě prozradím, že kostým z minulého videjka byla opravdu mama Imelda Skoko. takže kdo jste hádal Imeldu, tak jste uhodli správně. Na dnešek jsem si žádný kostým nepřipravila, protože jsme tenhle týden s Danielkou pekli hodně na Halloween a dělali jsme linecký duchy, dělali jsme sně jeho duchy a dělali jsme sněhové kostičky a prostě strašně moc věcí, takže už jsem pak ani neměla nějak jako náladu něco vymýšlet. Takže dneska nemám nic, ale pod dnešní videjko zase doufám, že nezapomenu napsat komentář, pod který můžete psát opět barvičky a lajkovat barvičky. A ty dvě barvičky, které budou mít nejvíc lajků, tak do příštího videjka já zase podle nich sladím setík. Tak, jako první, co bych asi chtěla zmínit, je aktualizace podsedlových dek, protože s touhletou novinkou já jsem měla dost problém ohledně překladu. Strašně dlouho jsem to nechápala a snažila jsem se v tom zorientovat a chtěla bych to mít hodně rychle skrku. Takže se jako první podíváme na aktualizaci podsedlovek. Pokud tady něco řeknu špatně, tak mě prosím vás, vy angličtináři, co sledujete news, opravte protože fakt si nejsem vůbec jistá tímhle překladem, zda jsem to pochopila správně. Starší modely deck údajně neseděly s novými postavami a oni se teda rozhodli, že místo aktualizace těch starších modelů deck se zaměří na dovybavení koní novými dekami, které budou ve dvou variantách nový helovínský čarodejnický deky byly inspirovány těmi novými magickými koníky. No a Star Stable tým chtěl, aby se dali použít i na jiný koně. Aby to bylo možné, nabídli deky s novým i starým modelem. Já mám pocit, že to je to, na co jsem, nevím, jestli jsem to vystříhla, nebo jestli jsem to tam nechala v helovínský nakupovačce. Já jsem si koupila tu a tady s tou mechovou jsem neměla problém, ale koupila jsem si to, na toho druhého koně tu jednu, protože se mi líbily víc ty cáry natrhané. A když jsem toho koně potom vzala, a dala na ně to vybavení, abych vám to předvedla, tak mi to na něj nešlo položit, takže jsem se musela vracet pro tu druhou deku. Takže byste, a já jsem si říkala, jaký je mezi těma dvěma, dv, jako dvouma dekama rozdíl. Já jsem, podle toho, podle té miniatury to vypadalo, že tam je jakože krátká a dlouhá dečka, ale jsou to teda ty dvě varianty těch sedel. No a pokud se chcete dozvědět vlastně, jaká ta deka na kterého koně je, tak se stačí přečíst červený text, který je částí nákupního okna. Jsem se snažila podívat se i do globálu, jestli nějaký dečky už tam nejsou, takhle s tím textem nenašla jsem žádnou, takže to vám bohužel nemůžu ukázat. Ale podle toho, co píšou, tak by tam mělo být napsáno, vlastně pro která plemena ta konkrétní deka je. No a takhle to bude teda u všech setů, dokud nebude mít Star Stable pocit, že dovybavili dostatek koní. Poté prý přejdou na vydávání sedel s novým modelem. Já doufám, že z toho nejste tak zmatení jako já. Každopádně teda tohle by byla aktualizace k těm dečkám. Teď se přesuneme na Bonus Shop, protože v něm máme jednu novou položku. Bonus shop, znovu to budu říkat, já to budu říkat asi po každý, co bude nějaká nová položka v bonus shopu, protože třeba když přijde nějaký nový, nový, nový odběratel a bude tohleto video třeba první, které uvidí, tak ať nemusí hledat starýma, kde to sice zmiňuju taky. Bonus shop je prosím vás dostupný pouze pro Star Rider hráče, kteří si koupili Star Rider jednorázovou platbou, takže musíte mít ten nejdražší, který je na furt a je to vlastně ten Lifetime. Tak a máme tady teda mašličky na odsásek i na hřívu. Abychom si prohlídli mašličky, tak jsem koníka teda přehodila do reální formy, protože v tím magický to byl hrozný maglice. A teď se teda na ně podíváme takhle zblízka. Jsou to teda mašličky k tomu, já tomu říkám, uh, uh, motorkářský set a nejsou ošklivý, ale upřímně teda vůbec to nenosím, takže jsem zvědavá, kdy padnou barvičky a vytáhnu ten setík ven. <laughs> no a poslední dnešní novinkou, která se netýká Halloweenu, je zmínka nebo spíš takové připomenutí o odchodu koní do důchodu. E, nazdar. <laughs> Co to bylo? <laughs> Jako první koník, kterého zmíním, je tento nádherný Belgik, který byl pouze limitovaný. HAM All In je tu do 15.11. a můžete si ho pořídit ve Fort Pintě. Zda se koník ještě nikdy vrátí, o tom Star Stable nepsal, nezmínil, že by se mohl vrátit, takže pokud ho nemáte, pro jistotu si ho raději kupte. Já osobně ho můžu jenom doporučit, je fakt nádherný, já jsem si ho zamilovala. A je to vlastně, asi bych řekla, já to sice říkám často, že nemám nejoblíbenějšího koně, ale asi tady si pokud, troufnu říct, že to je fakt jako můj miláček a asi je to i můj jako fakt oblíbenec. Koník stojí 850 starcoinů, tady se můžete podívat i na jeho chody, ale to si můžete prohlídnout každý vlastně i sám, nemusím to tady asi ukazovat na video. Koník je i pro nestaridery protože je vlastně ve Fort Pintě. No a my se přesuneme na další koníky, kteří odcházejí. Další koníci, kteří pomalu odchází, jsou arabové první generace. Koníky tu najdete už pouze do 15.11. stejně jako HAMK. Na rozdíl od HAMK, tady toho koníka si jako ne Star Rider nekoupíte, protože Ferdinandův obchod byl přesunut k Marlimu. Takže pouze pro Star Raidery. Arábky si můžete koupit za 250 starcoinů a jsou vlastně v těchto všech barvičkách. Musím říct, že tady ta barvička se mi třeba strašně líbí, ale nedokázala by sam si ho koupit. Za první mě se strašně nelíbí ta jeho štičí držka. Ten jí má fakt jako extrémně štičí a vůbec by jsem si nedokázala už představit si s tomhle novejma postavičkama sednout na tyhle starý koně. Už nevím, už bych asi, asi by mi krvácely oči. Tolik k aktulkám mimo Halloween a teď se přesuneme do kýpu. Já, já nevím. Já prostě, já jsem teď chtěla odjet z toho Marleyho toho, a já furt nemůžu zapomenout, jak on má hrozně hezkou barhu. Ale mně se fakt strašně nelíbí ta držka. Ale já si, víte co, jednoho si koupím na památku, jo? Já vůbec nevím, co se to se mnou děje, ale prostě tady ten se mi fakt strašně líbí barvičkou. A jeho barvička mě zaujala natolik, že prostě, já nevím, já se musím koupit. Ale stojí jen 250 starcoinů. I ti pitomí peti jsou dražší, jo? Takže Akorát já pro něj Jakoby nemám připravený jméno, protože já jsem vlastně nečekala, že si teď jako budu kupovat nějakého koně, na tož starého koně a bude to senior. <laughs> bude to senior. A já fakt jakoby nevím, co mu dát. Já mu dám asi jméno Old Wing. Prostě chci, aby tam bylo to Old a chci, aby to znělo tak jakoby, nevím, Old Wing, myslím, jako, že může být jednoslovný, jakože mý jméno. <laughs> Dobře, bude to hřebeček a Old wing, která je do domu. Ježíši, co to dělá? <laughs> co to dělám? Já vůbec nechápu, co se to se mnou děje. No jo, ale jako ta barva je fakt krásná, ale když se podívám, ježíš, já ho chci, já ho budu reálně trénovat na Vilda. <laughs> prostě poběží ten koník za Vildíka bez setu. A takhle ho budu trénovat, protože fakt jako já se na ní nedokážu sednout s tou postavičkou. <laughs> No dobře, a teď už ale opravdu se přesouváme do toho kýpu. No a na závěr tady máme poslední halloweenskou aktivitku, a to je lov duchů. U lovu duchů mám napsáno, že někteří ti duchové jsou pouze pro Star-Rider hráče, ale měli by i free hráči mít šanci se zapojit. Tak se na to půjdeme podívat a pokycáme s tímhle. Takže máme hledat, předpokládám, ducha ve Firgrou. No a dnešní duch by měl být teda takhle. A jo, je tady po cestě, když prostě pojede to od Firgrou, tak tady vlastně hnedka ho najdete. No a teďkon vlastně podle toho, co se píše tady v tom questu, ho musíme vyvést na nejvyšší místo v Jorviku, což je nahoře, jak je ten Red Strings Trial. Takže tam ho vyvezeme. Tak, už tam budem, už tam budem, už tam budem a jsme tu, hurá. No a tady už s ním pokecáme a vrátíme se vlastně do Galloper's Keep. Tak a už nám tady hezky tancuje. No a když to odevzdáte, tak vlastně on odejde dovnitř do té věže. No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Příští týden se můžeme těšit na nové plemeno. Vy, co nechcete spoilery, tak už odcházejte, já se s váma loučím. A vy, co jste tady zůstali, příští týden se můžeme těšit na holandského teplokrevníka, na kterýho já se strašně těším, takže se na ně podíváme společně. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když zanecháte like komentář, videjku můžete také sdílet. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem se nezapomeňte zapnout zvoneček, pokud chcete, aby vám chodilo upozornění. A nezapomeňte dole připnout zase komentář, psát barvičky, případně pokud tam už vaše barvička, kterou chcete napsat, bude, tak ji dejte like. A podle toho já na příští videjko složím setík. Mějte se krásně, užívejte si poslední týden hellovína, dokupte si všechny setíky, všechny koníky, i ty, co pomalu odchází. A ať máte všechno, co chcete. Mějte se krásně? Ahoj!